Takže ahoj, já vás vítám u dalšího LEGO videa a dneska si, vážení přátelé, společně tady postavíme něco speciálního, protože jistě již z mých videí znáte tady tuhle tu řadu seasonal, nebo respektive Brickhead seasonal a její vlastně témata Valentín, Velikonoce, Halloween, díku vzdání, Vánoce, případně čínský nový rok, ale možná už nevíte, že existuje také řada narození. A toto je právě jeden z jejich zástupců, protože těch sad existuje samozřejmě více. Já mám jenom tady tuhle tu jednu, 40348, s názvem Narozeninový klaun, který obsahuje 150 dílů. Vybral jsem si tady tohleto LEGO hned z několika důvodů. První je teda, že bych tady tímto videem chtěl vlastně poblahopřát všem, kteří letos měli, mají nebo budou mít narozeniny, jo? Těm, kteří vlastně narozeniny nemají, jo, tak vy nezoufejte, poněvadž v tomto případě jste se pravděpodobně ještě vůbec nenarodili, jo, takže nemusíte zoufat a hned budeme pokračovat tady v tomhletom videu, jenom vám tady ukážu vlastně, že k tomuhletomu klaunu dostanete také sadu tady těchto samolepek s přáním k narozeninám tady v 10 000 jazycích, jo, například německy Alles Gute zum Geburtstag, jo, potom tady to tohle to, co už neumím přečíst, francouzský, jo, Joyeux anniversaire, jo, a tak dále, prostě tady, tu si to můžete přečíst i v rozsypaném čaji a tady v této cyrilici, nebo co to je, nebo například tady v tomhle tom Bulldog Schule ze Snápot, jo, takže pokud chcete, můžete si tam samozřejmě nalepit dole tady tohohle toho Bulldoga, nevím co to, jinak, jak už jsem říkal, tento cloud má 150 dílů, takže by to nemělo trvat ani nějak extra dlouho tohle to postavit a tohle to LEGO jsem vybral taky proto, že vlastně teďka je taková, dá se říci, okurková sezóna tohoto LEGO, jo, nejenom vlastně seasonal setu, které teďka vyšly vlastně naposledy k Velikonocům, jo, jak jste mohli vidět, v roletě nahoře máte odkaz, ale také prostě tady k těmto vůbec legům, co se týče třeba i kreatorů a tak dále, takže já si to tady jenom přeostřím, jo, a pustíme se do stavby. Jinak vím, že tady v tomto měsíci, tedy květnu, konkrétně již za 2 dny, má narozeniny moje divačka Adélka Plotková, takže tímto bych jí chtěl i tady tohleto video věnovat a vlastně i tím popřát. Jinak samozřejmě přání patří i mému kamarádovi Pavlovi Hraškovi, který narozeniny oslavil na konci února. Přání patří samozřejmě také mému hernímu kolegovi Pírce, který bude slavit v červenci, jo, a tak dále. Prostě věřím, že každý vlastně z mých diváků má v tomto roce narozeniny, takže vám všem patří tady toto přání mé k narozeninám, jo, abyste byli hlavně zdraví, šťastní a spokojení. To je, myslím si, že v této době opravdu zatím to nejdůležitější, co bych vám mohl přát, jo, a co byste si vy sami mohli přát. Jinak tady v tomto měsíci vlastně oslavíme také vlastně 29. května, to bude vlastně již 11 let, co točím na YouTube, takže to je takové symbolické přání, jo, tady k tomuhle tomu našemu 11-letému výročí, poněvadž já už jsem vám sice loni sliboval nějaký ten speciálek, ovšem z důvodu časových a potom i z důvodu takových kreativních, jo, došlo k tomu, že prostě se mi to nepodařilo natočit tak, jak jsem chtěl a tady u tohoto videa jsem si řekl, že radši prostě si to oslavíme takhle u LEGO nebo u nějakého jiného třeba vzpomínkového videa, jo, než prostě vydávat něco jenom tak na sílu, jo, co se mi třeba nepovedlo a s čím sám nejsem úplně až tak spokojen, jo, takže takhle. A letos to asi tomu nebude jinak, protože teďka to mám v práci zase taky po vícero, jo, byl jsem teďka delší dobu pryč, to jste si možná všimli i na videích vlastně, že teďka delší dobu byla pauza, já jsem vám vlastně sliboval, k tomu bych se tady dostal teďka, i video ze hry Driver na PlayStation 1, ovšem, tam to taky skončilo, dá se říci, fiaskem, protože jsem tam vyskytli dva problémy, za prvé vlastně po těch letech možná
kdo znáte drivera na PlayStation 1, tak víte, že vlastně, abyste mohli začít vůbec jezdit vlastně tam pro ty gangstry, jo, tak vy musíte projít nejdřív takovým tutoriálem, jo, a to tam někdo psal i do komentáře na nějaký let's play na YouTube, že po 21 letech hraní se mu podařilo dostat přes tutoriál. Bohužel mně se to teďka nepodařilo. A taky druhá věc je ta, že vlastně ta hra po vlastně načtení znovu, jo, poněvadž já jsem už tu hru začal točit, ale po znovu načtení toho tutoriálu ta hra vždycky spadla, jo, nevím, čím to je, prostě nějak to je, ne že nekompatibilní, protože tu hru jsem normálně spustil, ale potom, jak tam chcete cokoliv vlastně znovu načíst, tak ta hra vlastně spadne, jo, spadne celý PlayStation, takže tady z tohohle toho nakonec bohužel let's play nebude, jo, z těchto dvou důvodů, jo, poněvadž tam opravdu se mi to nedařilo to projet. A co se týká nějakých saveů, jo, z mého dětství, kde vlastně se mi to podařilo projet, tehdy nevím jak, možná se to podařilo tomu mému kamošovi, se kterým jsme to hráli, a já už jsem potom jenom pokračoval v té hře driver dál, už jsem plnil ty jednotlivé mise, jo, tak vlastně ty savey já už nemám, jo, a nějak stáhnout z netu a překonvertovat nějaký jiný save, to se mi prostě do toho mojeho PlayStationa nějak nepodařilo, takže jsem se rozhodl od tohoto nakonec upustit, poněvadž bychom se tam stejně v tom videu daleko nedostali, a ani nedaleko, ale prakticky popravdě a upřímně řečeno vůbec nikam, jo, takže to jsem se rozhodl na tohleto se radši vysrat, jo, než zase vydávat nějaké další fiasko, jo, jak tomu například bylo u toho RTL Ski Jumping, Tony Hawk Pro Skater, a mohl bych takhle pokračovat do nekonečna zlato, jo, takže jsem se rozhodl tady od tohohle toho nakonec upustit. To jenom tak, abyste věděli, co se teďka vlastně v posledních dnech dělo, a že jsem se na to nevysral, ale že jsem si prostě dal tady tuhle tu trošičku malinkou pauzu, jo, poněvadž jsem teďka byl vlastně v Praze zase na vyšetření a bylo toho docela dost, takže teď jsem si dal takovou menší pauzu, budeme ale pokračovat, jo, můžete třeba zhlédnout, pokud jste neviděli, tak máte odkaz v roletě nahoře na let's play ze hry Internet Cafe Simulator, jo, což jako docela jsem na to čuměl, jo, co to vůbec je, nakonec se mi to podařilo dohrát jakž tak, že ale to hlavně kvůli achievementům, jo, protože ta hra jako taková sice vypadala dobře, ale přece jenom docela to bylo takové, bych tak řekl, feťácky témované, jo, takže to nebyl úplně můj šálek piva, jo, co jsem od toho tak trochu očekával, jo, ale podařilo se mi tam dosáhnout nějakého slušného zisku, jo, nějakého rozšíření a tak dále, potom jsem si to dohrál na tom Steamu, takže achievementa jsem potom získal, takže je to nakonec potom to jakž tak dopadlo dobře, takže pokud jste neviděli, můžete zhlédnout, a samozřejmě také hromadu mých dalších videí, pokud jste neviděli. Já vždycky dávám vlastně v té závěrečné obrazovce odkazy na ty poslední lepší kousky, jo, takže určitě naleznete i při skončení tohoto videa, jo, naleznete odkazy v závěrečné obrazovce. Jinak možná někteří z vás tak jako by tak předpokládali, že vlastně je květen, takže vlastně bude tradiční otevírání pramenů, jo, tady u nás, jak to teď vždycky bývá, jo, že v květnu je otvírání, září zavírání, jo, tak bohužel letos nejen, že možná chyběla domovnice, to já nevím, jo, ještě jsem se neptal, jo, tady místní, jestli zase byli zvalcované, vole, všechny stánky, jestli tam někdo zase přišel o ruku, o nohu, o kabelku, vole, či o klobásu, jo, ale já jsem byl teda bohužel pryč, takže mě to letos jakoby minulo, protože jsem to nemohl nijak jinak prostě zařídit a ovlivnit, takže já jsem bohužel letos chyběl, nicméně věřím, že aspoň na ten podzim, jo, to vyjde a zase se tam pěkně užiju toho burčáčku, jo, a užiju si aspoň to zavírání pramenu. Vůbec netuším, neviděl jsem žádné videa z toho, jestli tam zase se tam motal nějaký ožeralý důchodce, vole, s igelítkama, jo, jestli tam někdo, vole, ukazoval svůj žlab, jo, nebo jestli zase tam někdo mával do kamery, nějací moji diváci, jo, takže to netuším, jinak v minulých letech, kdo jste mě třeba ještě v té době nesledovali, tak to tak bylo, jo, ale
Letos teda netuším, bohužel mě to teda minulo, tady tato akce, je mi to velice líto, bohužel nemohl jsem to nijak ovlivnit. Jinak co se týká tady vývoje mé kanalizace, tak samozřejmě na konci května se můžete těšit na další vlastně let's play ze hry Scooby-Doo, tentokrát to bude z epizody Prokletí Sfingy, jo, což už je vlastně třetí díl, já to točím v té posloupnosti, v jaké to vlastně tehdy vycházelo, jo. V té časové, takže to já to tak nedávám jenom tak náhodně, ale skutečně první byla ta záhada ve městě duchů, jo, potom byl ten přízrak tajemného řítíře, jo, potom bylo to prokletí Sfingy, potom byl tuším strašlivý kamenný drak a poslední byl svítící broukovec, nebo naopak, tam u těch dvou já to úplně nevím, protože já jsem to v dětství hrál jenom do toho prokletí Sfingy, jo, takže tam ten broukovec a i to, ten strašlivý kamenný drak, to už pro mě bude potom jakoby novinka, jo, poněvadž k tomu už jsem se tehdy nedostal, přesto, že to vlastně na těch CDčkách z počítače pro každého mám, ale nemám to vlastně na těch originálních discích, to mám opravdu jenom do toho dílu Prokletí Sfingy, jo, takže to se, na to se určitě můžete těšit, jo, potom bude samozřejmě pokračovat, měl to docela úspěch, série vlastně ze hry Need for Speed Heat, jo, tam přece jenom taky byl jakž takž ohlas, samozřejmě Sherlock Holmes zatím bude pokračovat, jo, nevím jak dlouho, poněvadž určitě nebudu točit celou hru, protože vlastně ten první případ nám zabral 3 díly, jo, a kdybych měl natočit všech 5 případů, tak by to zabralo dílu 15 a to úplně nevím, jestli chci točit a hlavně jestli vy chcete takovou dlouhou sérii, takže to vidím spíš tak, že ještě tak možná těch 5 epizod ještě tak natočím, jo, nebo 6, že dokončím ty 3 případy, jo, Majora Zemana, takže to se ještě uvidí, každopádně tohle to bude ještě pokračovat, no a potom vlastně zase budeme rozjíždět něco nového, nějaké další herní ochutnávky, teďka jsem si vzpomněl vlastně taky na velice dobrou hru Medicopter 117, kterou jsme hráli s mým kamarádem Pavlem Hraškem, mám ji taky z ABCčka, jo, jako všechny ostatní hry, podařilo se mi to dozbírat, jo, do kompletnosti, takže takhle to vlastně tam v tom ABCčku bylo, takže si to taky natočíme. Jo, takže tady už se dostávám pomalinku do finiše, jo, do finiše Quantum, jo, který vyčistí nejen vaši pračku, ale také vaši říč, jo, pořádně, takže tady si dáme tady tomuhle tomu klaunovi do ruky, tady tenhle ten dárek, jo, vypadá to, připomíná mi to, vole, klauna Hopsalína, jo, jak jsme měli, vole, ve školce, jo, to už je asi 60letý chlap, ale furt tam hopsal, poněvadž jak jsem šel loni z práce, oni tam měli zrovna karneval, protože z práce občas chodím kolem mojí bývalé školky, kde jsem chodil, jo, tak tam, vole, hopsal furt na zahradě, jo, jak o dušu, takže klaun Hopsalín, vole, legenda, ta je naše místní, stále ještě žije, jo, takže asi takhle, takže to si tady postavím tady tohle toho zmenšeného Hopsalína, jo, a tady už vlastně následuje jenom tady tenhle ten podklad, jo, který je stejný u těch všech Brickheadsů, jo, že tady z těchto těch kroužků a tady těchto podložek tu postavíte tento podstavec, jo. Vždycky tady je ten výčnělek, aby tu šel postavit na to a tady už budeme předpokládám stavět jenom tady tenhle ten, ano přesně tak, tady tenhle ten stoliáš s tímhletím občerstvením, jo. Tady jakási narozeninová hostina, jinak možná do budoucna si ještě potom koupím nějakou sadu tady z těchto narozenin, jo, nicméně to zas není až tak nějak jakoby téma, které bych musel mít po celý rok vystavené třeba, jo, takže jsem se rozhodl spíš to takhle ukázat a tuhle tu sadu jsem si koupil víceméně náhodou, protože vlastně 40349 je to valentýnské štěně, jo, 40350 je potom ten to velikonoční kůře, jo, co jsme tady už taky stavěli na mé kanalizaci, 40351 je ten halloweenský duch, 40352 je strašák na den díku vzdání a 40353 je, myslím, ten sob, elf a elfka, jo, takže abych to měl jakž takž kompletní, když v té době jsem ještě neměl toho soba a tak,
jsem si tady tohleto koupil, jo, spolu s těma ostatníma seasonal setama, jo, takže to je jenom tak, abych vysvětlil vlastně, proč vůbec tady tuto sadu vlastně. Jinak když jsem to stavil, tak já samozřejmě jsem si tady dal cedulku, která je tady mé řeči nejbližší, a sice tady tenhle ten Happy Birthday, jo. Takže já to tady, já to tady píchnu na tenhle ten stůl, jo, dívejte se na to. Tady postavím tohle toho hopsalína vedle tohoto a potom ještě tady sestrojím tady tyhle ty dva balóny, jo, a to už je vlastně konec, poněvadž tady máme už pouze náhradní dílky od každého jeden, takže výjimečně se mi podařilo tady nic nepoplést a nezvrtat, jo, nezapomenout tady na nějakou kostku, takže už tady opravdu tady tímhletím posledním usazením tohohle toho balonu končíme. No já doufám, vážení přátelé, že se vám tady tohleto mimořádné a jedinečné LEGO video líbilo, pokud ano, poprosím vás o lajky, komentáře, zvonky, odběry, no a doufám, že si nejen Adélka, ale vy všichni svoje narozeniny užijete. Toto máte ode mě takové přání, jo, přání k mání, a uvidíme se u nějakého dalšího zase videa, buď u herní ochutnávky hry mého dětství, nebo u pokračování nějaké pravidelné série. Ale to už je z tohohle toho videa opravdu všecko, takže vy se mějte krásně, oslavujte narozeniny, skládejte básně a ahoj.